What up, boys? Kurva. What up, boys? Teď jsme tady. V Puerto Riku. Ukážu vám tady celý tenhle island, jak je to všechno nádherný. Golfový vozíčky, vole, který jste teď nechal Jake udělat, jo. Víč, o čem na to, vole? Jippy, vole. Tady další čum na tohle, vole. Problem child, jo. Ty vole, ten nemá i skla. Tam lezeš, víš co, když se jede do gymu. Všichni tam naskáčou a jede se prostě. Ukážeme si tady ten nový warehouse, kde má Jake takovou pracovnu, ty vole. Ukážeme si tu pláž. Ještě si tady ukážeme Ritz Carlton. To je tady ten jeden z nejhezčích hotelů na světě. A co si tady ještě ukážem? Ty vole, velryba, vidíš to? Oh shit, hejt na radio. Oh shit! Jenom tady chillujem, Jake. Se nechává tetovat už tak 4 dny, takže on tam teď někde brečí v baráku, který vám nemůžeme ukázat z bezpečnostních důvodů. Thank you for bringing the henna artist to my birthday party, John. Oh, you're welcome. A jinak tady mám sekuriták, takže kdyby někdo sem přijetěl, tak vás netka odstřelí, jo. Ale když už jsme tady, šumte na tohle. Tohle je Lincoln Navigator. Lincoln? Hmm. Ty vás, I'm pretty sure, že to pronounce Lincoln. Lincoln Park? Bro, how do you pronounce the name of this car? Is it Lincoln or Lincoln? With that accent you had, it's gonna sound really funny. Where's that from? Russian? Sort of. Czech Republic. I'm from Czech. How do you pronounce Jake's car? Is it Lincoln Navigator or Lincoln? Lincoln. How does that make sense, though? Nothing in America makes sense. No, so it's pronounced like Lincoln Park? Takže boys, pronounce se to Lincoln Navigator, ale píše se to Lincoln. Prostě, jak říkala, vole, Julia, nic v Americe nedává smysl. Tady se Jake nechává tetovat, vole, jo. Takovou značku jsem třeba nikdy životě neviděl. Já si dneska asi taky nechám něco vytetovat na záda, víš co, ať jsem plně, vole, jak Jake, vole, dvojník. Šum na tohle Charmandra, vole, je to Charmandra. Jo. What is that thing? Nejvíc nice od Daniela, vole, toho designéra, jestli znáte, a má, vole, ten iced out AP, vole. Tady prostě děláme ty tetování a tady máme zásobu vody a hroznovýho džusu. Nice. A tak jdem si ukázat ten Lincoln, boys. Hele, já mám rád Rolls Royce, Lamba a tak, všechno, že je to cool as fuck, ale boys, tady ten Lincoln je fuck nice. Hey, sedneš, broj, máš tady víc vinka. Dojem, ne? To není víno, je to hroznový džus, jenom, aby se všichni věděli. Máme tady, ono se tomu říká Sailor Blue, jo? Tady jako toho, jak se tomu říká v češtině Sailor? Námořní modrou, jo? To nezapneš, boje. Vítejte zmrdi. Stars in the ceiling. Jo, normálně jak v Rollsu. Samozřejmě v noci to všechno vypadá líp, ale tady normálně vzadu máš Netflix, víš co, chilluješ. Jestli chceš být DJ, tak tady hodíš Bluetooth, songy. Všechny sedačky mají masážní sedadla, jo? A tam vzadu si vylezou ještě 3 lidi, máš velký kufr. No boys, hele, jako kdybych byl prodavač aut, tak bych vám to prodal, ale jenom jsem vám to chtěl ukázat, protože to je jako fucking nice, vole. Ale teď už jdem skočit do toho golfového vozíčku a jdem si ukázat, jak tady vypadá Puerto Rico. Já třeba nechápu, v čem jsou tak insane jako ty světla na tom stropu. Nebo jako ty hvězdy. Já nechápu, co jako je na tom tak strašně insane, že tam prostě ti svítí nějaký mrtky na stropu. A jak jsem říkal, boys, nemůžu vám ukázat ten barák, že víš co, soukromý a tak, ale Logan bydlí hnedka vedle Jakea, takže normálně sousedí. Tyhle baráky nevlastní, jo, mají jenom pronajatý na rok a půl. Za rok a půl se budou stěhovat do baráku, který se teď staví, jo. Ten house bude úplně insane, takže pak vám možná tady někdy ukážu.
tohle je celý gated community, takže jsem... To není real, on musí být herec. Doslova to stejný, jsem včera řekl Violetovi, když jsem poslal tenhle klip na TSko. What the f... Jasně. To byl dobrý klip, kámo, ty vole. Ne, je herec na 100%, to nemůže, ne. Nemůžeš celý život hrát hry a udělat tohle, ne? Se nedá dostat, aniž byste tady někoho znali. A nebo by vám někdo musel dát přístup tady z té komunity. Jak můžete vidět, všude se tady cestuje jenom golfovýma muzičkama. Auta jsou tady zakázaný. Jenom tady to před náma. To je jediná výjimka, vole, boys, jo, okej? Okay? Nekecám, vole. Tady na levé straně, jak můžete vidět, boys. Tady je letiště, kde nějaká Emilia, myslím, že je to první ženská, co chtěla obletit zeměkoulu, tak tady začínala. Je to taková strašná konspirační teorie, jako kde ona skončila, protože její letadlo se nikdy nenašlo. Prostě vylítla, ne, do All Black Boys, ale pak už nikdo neviděl. No, ale teď na pravé straně, tady za chvíli vidíte, tady ten strom, vole. Každý ráno si se najme přijedu ve svém golfovém vozíčku, kafíčko nebo vínko, a takhle si tady chilluju. Au, boys. Čau, kapery. Potřebuji pomoci si koupit starter kit, ale nevím jaký. Proč bys koupil další starter kit, si koupil nějakou tubu, ne? Nebo radši víc sáčků. Nebo jak chceš dáš nový shaker. Boys, kolik je hodin? Ty jsi ještě nedal like a odběr, vole? Boys, kurva, co to má být? Bez tím se teď klikáte na ten like a odběr. Tak, teď tady přijíždíme do takového centra tady té komunity. Máš tady beach volejbal. Tak to nemusel jít, já se na poradím. Jak v Brně na přehradě. Hold on. Tady bas... No tam jak si to teda nevím, kdybys byl slovenský Mariánek, tak si sponzor dnešního streamu, no. Basketbal, pak tam je normálně fotbal, vole. Sám si začutáš, všechno tady je. Jak to? A jak se tomu říká, vole, Brně? No. Salesiáni, vole. Tady je to jako Salesiánů Brně, vole, boys, já vím, že to znáte, vole. Tady máme prostě palmy, tok, tam. To doslova neznám, kurva. Tok. A jedeš si. Tady, na pravé straně, hádejte, co to je. Uhodli jste správně, je to na přistávání pro helikoptéry, jo, je to helipod, vole. Fakt 80% tady té komunity je jenom golf. Celý den hraju jenom golf. Tady bych ale jezdil a praktisoval bych na autoškolu s golfovým vozítkem. Že nechápu, vole, máte 300 milionů dolarů na účtě a takhle trávíte svůj čas, vole. No boys, ale teď jsme tady v džungli, jo. A mám tady normálně divoký slepice, vole. Tady divoký slepice, jak na vesnici. Boys, jedeme teda teď tady tou džungli. Boys, tady trošku to musíme trošku rewindnout, jo, zpátky, že tady máme house, který jsem vám zapomněl ukázat, boys. Kurva, jsem to mám škrábnu. Tohle je house Kylie Jenner, jo. Nebudu... A jo, ale tak dostal bys jakoby do ruk toto, že jo. Dostal bys jako, že prostě do ruk ten volán na to zatáčení a tak prostě. Vole, mačkání plynu a tohle. Chápeš? Budu jí líkovat adresu. Myslím, že to teď koupila za 24 milionů dolarů. Hnedka za rohem, jo? Ty vole, tady má oceán. Čímte na to. A tady skončíte u Macháčova jezera. Hey boys, teď jsme tady zaparkovali. Večer půjdeme do nejlepší sushi restaurace, které jsem kdy byl. Na to se těšte, až to vidíte, je to úplně insane zážitek. Ale teď vám ukážu tady takovou kavárnu, jo, kam si prostě lidi chodí ráno na kafíčko a čumět na macháč, vole. Jak to mám kurva vidět, Bartona? To je za otázku, prostě. Boj. Vole, tak to je jako nejlepší fotbal. No boj, tady už se jí dětka baví, prostě, vole. Právě si prostě chytne draka, vole, a skočí a letí.
Ty vole, velryba, vidíš to? Dobrý den, dámy a pánové. Hele boys, nevím, jak vy to máte, tam odkud jste. Tohle, i když to vypadá, že to nedává smysl, ale to zkuste. Víno s ledem. Nejlepší věc na světě, vole. Jestli pijete víno bez ledu... Beverage. Samozřejmě to není víno, jo. No, nevím, jako nemůžu řídit. Jsem vám říkal, že vám ukážu pláž, ne? Ještě jsem vám neukázal. Tak teď, tady máte pláž. Zvládli jsme to. Po naučení z tohohle videa, když vám život hodí před golfový vozík v řasy, prostě projďte, boys. No tak jako z těch lidí, co se na to dívají, Mariaku, tak asi jo, že jo? Už ani víc míru milovný nejde, jo? A máte prostě psi, co si tady hrajou, jo? Čím na něj krása. A máte lidi, co tady utekli do Puerto Rica, aby museli platit daně, jo? Potápění tady, dobrý potápění, jo, jsou tady šutry, vole, hrozně moc ryb, fakt nádherný. Tady jste určitě viděli, jak jsme tady trénovali s Jakem, plavali jsme, dělali jsme přišáky a tak, jogu. A co čekáš? Je like na odběr. Teď se jdem podívat na ten bazén, boys, let's go. Proč jsme našli, boys? Teď si ukázat ten bazén. No ale máte vydá fakt dobře udělaný, ale to se musí nakazit. Boys, tohle jsou moje brýle na plavání, jo. Boys. Venku normální brýle, ale učím tebe vnitř. Normálně tam vidíš, kdy odpočívat, kolik kalorií spálil, kolik metrů uplaval. Můžeš tam vybrat, jaký styl chceš plavat. A pak se ti to všechno uloží na apku do mobilu, kde ti to tam pak píše. Hele, dneska jsi to neplaval, když si zaplavat, pak chceš udělat rekord. Nejlepší doporučuju, jestli máte rádi plavání, top. Jsme dotočili tok. Mám nápad, udělám ještě jeden TikTok, pojď. Jo, boys, víte, kolik je hodin? Je čas, abys dal like a follow. Kamo, mě hodně zajímá, kolik tohle hovno má zhlédnutí. Podle toho, jak funguje TikTok, tak tohle má podle mě třeba 300k legit. Jaký má TikTok? Jo, boys, víte, kolik je hodin? Je čas, abys dal like a follow. Kokot. Vím prostě. Bo to volno má skoro mega na TikToku, ale... A jo, vlastně, tak on to nemá jenom check, že jo? Ale píše tam jenom check. A někdy... Jo, nevím. Boys, jestli vidíte odpadky u cesty, jo? Tak co, abyste je vzali, vole? A přijďte odpadky. Už se nám stmívá, boys. Mám hlad. A jdem na večeři, vole, dáme si nějaký pořádný sushi. Tenhle drip, jako to není ono. Jo, boys, máme rezervačku do restaurace na 7, je 6.30, tak jsem trošku projet. A jdem se ukázat, jak tady vypadá. Už mám hlad jak zmrt, vole. Tam uchladouka, vole. Já jsem nikdy nebyl, vole, to jak objevovat normálně nějaký, vole, nový místa v nějakém Warcraftu, ty vole. My tady čujeme na ten strom, ne? Točíme TikToky a tak, vole, říkáme si, ty vole, tady tenhle strom je fakt epický. To vypadá jak ten strom, kde MGK požádal o ruku Megan Fox, ale tam byly schody. Jsme takhle obešli ten strom. Ten strom z Avataru. Schody. Ono to je fakt legit ten strom, vole. Co to kurva je? Ale tak teď už kurva musíme jít na jídlo, vole, já fakt legit umírám. Můžeš nosa, jdi. No a dáme si jenom si vymýšlíš, prosím tě, jo, jako reálně. Ať je to čurák, jaký chce, aspoň se baví. Jako reálně, ale on to vydá má dobře udělaný, jak zbrt, ale reálně. A jako na to, kolik do toho, nebo jako on to nestříhá, že jo. On to stříhá i to. Stříhá ten, nebo já nevím, on si některý stříhá sám a někdy mu to stříhá ten brácha. Ale tak reálně by tohle prostě nemusel vůbec dělat, dostal z toho má úplný hovno prostě.
Jo boys, konečně jsme tady. Máme objednaný drinky. Jsme tady v restauraci Pozitivo. Hnedka tady u oceánu. A tohle je součást toho hotelu Ritz-Carlton. Pecka. Ty pičo, no, ale tohle bude. Hej, nečí kustu nějaká, ove. Tak jo boys, tady to zakončíme dneska. Máme objednaný jídlo. Oceán hnedka. A pak zítra se vrátíme sem a ukážeme si ten bazén, který tady mají. Insane. Ale teď mám hlad. Let's go. Dobrý den, Maxi, ale jsi na Twitchi, chápeš? Takže dokud tady nebudeš v top 3 gifted subu nebo sponsor streamu, tak ti dosáhl všichni budou psát, nevím, že seš koko nebo aj držíš píču. It's time to put an end to this shit, Dana. Now everybody from the UFC, put your motherfucking hands up and follow me. Fuck Dana, fuck Dana White, fuck Dana, fuck Dana White. First of all, Masvidal, you ain't rich. 50 fights for 5 mil, that ain't shit. Underpaid fights, where the healthcare rights? Got them risking all their lives. Ting Tan, nobody said every day, nobody wasn't some Kionachku. And they can't quit. I like having money conversations. All that little Stockton shit is cool, but that list got me thinking, do you speak a different language? Greedy, old, lonely, bald bitch. Tak se jdem podívat do Ritz-Carltonu na ten bazén. Takže mám nejlepší výhled, který tady v Puerto Riku je. Tak jo boys, tady to máte. Podle mě nejhezčí bazén s nejhezčím výhledem a na celém světě. A ten poslední, vole, poslední dva týdny byly naprosto fakt neuvěřitelný, že? My jsme prostě letěli z Miami do Park City helikopterou za Jakem. Sněžní skutry. Ty vole, zpátky helinou, zpátky do Miami, na jachtu. Tak si zakali se Stevem, další den letět sem a s Jakem se nechat tetovat, ty vole. A teď v neděli zase do New Yorku, ty vole. To je crazy, boy. Dík, Karonga. A i záběry z drona, boys. Slovák, jo, ale takže tohle co po něm chcete? Je tady náš backyard, tady u Jakea. Bazén. Polový řídku, jo. Ono je to spojený s bazénem, ale má to tam trysky a tak. Na druhé straně je vlastně Jakeu v pokoji. Tady jsou dvě ice bath. Já a Jake jsme jediní dva, co tady dělají ice bath. My jsme to teď nějaký pátek nepoužili, protože jsme tady nebyli, takže ono to celý zamrzlo. Tohle je celý let, jo. Boys. Kurva. Je to studený jak kokot, takzvaně. No, že tam skočíš 2-3 minutky, cold plunge. A pak výřivku. 105 stupňů. Fahrenheit, ale. Brain dead. Jestli se vám tohle video líbilo, dej like, odběr, sdílej a uvidíme se u příštího videa. Peace out!